K mikrofonu Českého rozhlasu jsme pozvali pana doktora Pavla Peterku z Ústavu fotoniky a elektroniky Akademie věd České republiky. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, kdybyste měl představit svoji práci posluchači laikovi, jak byste to udělal? Práce je to velice zajímavá, někdy je to i vlastně hra a týká se takového oboru, který není čistě fyzikální, ale je to spíš i technický obor, takže když se říká, že Akademie věd se zabývá základním výzkumem, tak u nás jsou ty projekty dost často i na pomezí aplikovaného výzkumu, že vidíme přesah i do té praxe. Takže my se zabýváme vývojem nebo výzkumem vláknových laserů, což je relativně nové zařízení. Objev laseru byl v 60. letech a vláknové lasery nebo zesilovače byly znovu objeveny v polovině 80. let. Co to ten vláknový laser je? Co na něm jde zkoumat nebo co na něm jde vylepšovat? Vláknový laser se skládá ze dvou slov. Laser, to už je relativně známé slovo, a vlákna, tím myslím vlákna optická. Optická vlákna jsou všude kolem nás a je to taková technologie, kterou využíváme vlastně dennodenně. Bez nich ani nezatelefonujeme, ale vlastně ani nevíme, že kolem nás jsou všude zakopány nebo pod zemí. Tak to jsou vlákna pro přenos informace. Ale je možné vlastně změnit prostředí toho jádra vlákna tak, že je schopný světlo samo vytvářet, generovat. A to jsou právě vláknové lasery nebo zesilovače, že jsou vlastně uspůsobeny k tomu, že jsou schopni zesilovat nebo vytvářet světlo. Jak si takový vláknový laser máme představit v praxi? Uveďte nějaký příklad. No, jak už jsem řekl, je to právě ta technologie, kterou člověk využívá, ale moc se s ní nesetkává, takže by se na ní díval. Jako příklad možná bych uvedl první použití vláknového zesilovače v Česku, možná tenkrát ještě, to bylo už asi Česká republika, vlastně když zase zaváděla kabelová televize v Praze, tak v té ústředně vlastně z toho vysílače, to byl optický vysílač a ten jeho signál byl zesílen právě v tom vláknovém zesilovači a pak byl rozdělen do mnoha vláken, které vedly k patě vchodu panelového domu třeba, a tam už ten optický signál byl konvertován elektricky a rozváděn dál do bytů. Takže vlastně z pohledu uživatele je ten optický zesilovač krabička, která má, na vstupu se převádí slabý signál a vystupuje silnější. Popište posluchačům, jak vypadá vaše pracoviště, jak si ho máme představit. Je to nějaká laboratoř plná lidí v bílých pláštích? Je pravda, že právě práce v laboratoři je to asi nejlákavější pro studenty, že opravdu tam můžou zažít pocit z toho objevování a skoro hry, jak říkám, což je někdy hra, a takové dobrodružství. Takže tam ano, chodíme v bílém plášti a chodíme kolem optického stolu, což je někdy náročné na nohy, chápu práci číšníka. Ale kromě téhle práce je samozřejmě práce i v kanceláři, kde zpracováváme výsledky měření nebo se zkoušíme pomocí počítačových modelů předem nasimulovat, jak se bude to zařízení chovat. A samozřejmě pak administrativa, to je asi ta nejméně zajímavá část práce. Na závěr se vás ještě zeptám, dovolte jednu osobnější otázku. Když chcete odpočívat od vědy, tak jakým způsobem to provádíte? Jak relaxujete? No, to je pěkná otázka, ale vzhledem k tomu, že mám doma 4 děti, tak vlastně mě čeká po práci druhá směna doma, takže relaxuji, až děti spí. Tak teďka mě pomáhá jízda na kole. Jezdím do práce na kole, takže to je takové období, třeba to trvá asi 50 minut na kole přes pražské parky, přes Petřín a přes Letnou jezdím, takže to je opravdu takové, to si užívám. U mikrofonu Českého rozhlasu jsme měli doktora Pavla Peterku, děkuji za rozhovor a někdy příště. Nashledanou. Nashledanou.